Vážení bombaři, vážení hrdinové, vítejte u další epizody, tentokrát s číslem 156. Hned na začátku si můžete všimnout, že sice jsem ve studiu, ale jsem tady sám, bez Jakuba, který zase odletěl někam na dovolenou, protože, jak on sám říká, teď je prostě ta vokurka, Mám už povolený to říct, já sám jsem si řekl, že teď tenhle ten termín už dám, protože se tady toho opravdu jako málo děje. Takže tenhle ten úvod bude hodně krátkej, hodně svižný. Půjdeme v podstatě rovnou na rozhovor, jenom se ještě sluší říct, že partnerem našeho podcastu je sásková kancelář Tip Sport. My jí moc děkujeme za dlouhodobý partnerství. Samozřejmě pořád můžete sázet na nějakou novozélandskou australskou ligu. Každopádně v Extralize a v NHL se teďkon už neděje nic. My si toho jsme vědomi, takže pojďme na rozhovor, o který vás nechcem ochudit. Budeme pořád vycházet. Každý týden pro vás máme připravenýho nějaký oborce a dneska je to obránce třineckých ocelářů ještě v uplynulý sezóně, protože teď už podepsal s českou motorem. O tom se samozřejmě bavíme taky. Ovšem všem zajímavým, co teď Milana čeká, takže nebudu to dál prodlužovat. Pojďme na to, tady je Milan Doudera. Náš dnešní host je odchovanec Kladna, ale posledních devět sezon odehrál v dresu třineckých ocelářů. Účastník mistrovství Sita v roce 2016. Čtyřnásobný vítěz Extraligy, dvakrát získal stříbro, dnes jedna z největších posil motoru České Budějovice. Dámy a pánové, Milan Doudera. Milane, vítej v podcastu Bomby Ktyči. Čau kluci, moc děkuji za pozvání, potěšilo mě to. <laughs> Milane, děkujeme, že jsi dorazil, dorazil, za náma. My jsme se spolu domluvali podle mě tak tři týdny zpátky a ty jsi měl k před dovolenou, je to tak? Říkám to správně? No já myslím, že ty jsi mě nějak psal o víkendu, jestli bych nemohl, já nevím, v pondělí nebo v úterý a já už jsem měl nějaký program, myslím, že jsem musel zrovna do Budějovic okay. a ty jsi něco říkal, hele, tak se ti za 14 dní a a nevím, pak uběh měsíce a říkám, jo, tak já jsem byl vlastně nějaká jenom záplata, ne, jsem si z toho dělal tak, záplata, tak si, tak, mě nepozval a pak, jak, jsem mě vlastně jako pozval minulý týden, tak říkám, jo, tak super, tak uh, jsem se těšil, no. Jo, to nebyl určitě záplata, ale já mám jako moje chyba, já to řeším na poslední Ne, ty jezdíš na dovolení totiž taky, takže on ti řekl za 14 dní a pak zase byl pryč, pryč od Já to řeším vždycky na poslední chvíli a to je moje, to je moje chyba, no, takže to se, to se omluvám, to se já. Um, každopádně nejsi záplata, Milane, jo? to si doufám teďka poznal už. Uh, Milane, taková jako hned na přímo na začátek, proč právě teďka přišel ten správný čas odejít z Třince? No já už jsem to vnímal jako, celou tu sezonu jsem nějak jako vnímal, že už asi je ten správný čas, vlastně končila mi smlouva, tak, tak jsem říkal agentovi, ať se trošku porozlídne, jestli by měl někdo zájem a aby mi to dávalo smysl. Do toho i Třinec vlastně chtěl, abych pokračoval a pozvali se Budějovice, který mi jsou sympatický, že i s manželkou jsme tam párkrát byli nadovolený a to město se mi hodně líbí, mají pěknou arénu, hodně fanoušků, hodně na hokej a ta základa tam je výborná, tak i na základě toho jsme se domluvili s Budějovicema. Necítil jsi, že by byla hodnota v tom jako zůstat, třeba, já měl, že to je předčasný říkat zbytek kariéry, ale jako větší část té kariéry v té jedné organizaci, nebo to je něco, co tady se úplně nenosí, máš pocit? Ale já si myslím, že by 9 let v je něco jako úplně standardního, že to, hmm. že to není normální a akor takovýhle top organizaci, kde se za ty roky, co jsem tam byl, vystřelil tolik hráčů, že si to jako nesmírně vážím, že jsem tam vydržel tak dlouho a myslím si, že už prostě nastal ten čas, jo, protože um, my žijeme s rodinou nakladně a pro nás to bylo tak trochu jako malý zahraničí, protože já jsem tam vlastně přes sezónu jsem tam byl celou dobu, tehdy ve měsíců, domů jsem se vůbec nedostal. Tam byl sám bez rodiny? Ne, jako byli jsme tam samozřejmě jako by všichni, ale když jsme třeba jezdili na tripy, tak manželka jezdila s malým domů, ale jo, já jsem tam byl víceméně v kuse, protože když si dostal jeden den, dva volno, tak se ti nevyplatí prostě přes republiku, to by si z toho volna nic neměl. Takže i tady z toho důvodu jsem si říkal, že už jako nastal čas se prostě posunout někam, někam blíž domovu. A řešil jsi nějaký uh, jiný možnosti ještě, nebo nějak vzniknul kontakt s Budějovicema a úplně... Ale bylo toho, toho... bylo toho, víc, tahlo se to celkem dlouho, už někdy před Vánocema se to začalo řešit a nějaký dva až tři měsíce se to tahlo. Uh, těch týmů bylo víc, co se řešilo a a pak do toho vlítli Budějovice a ta nabídka se mi líbila, bylo to takový rychlý jednání, měli o mě jako velký zájem a byli rádi, že bych tam přišel, tak to se mi líbilo a tak jsem se rozhodl, že tam půjdeme. Řešil jsi třeba při tom rozhodování i to, že Budějovice hodně posílili teďka po sezóně, že opravdu tam je cítit ta vůle jakoby otočit to kormidlo po té nepovedené sezóně? Jasně, určitě jsem nechtěl jakoby nějak jakoby polevit ze svých výkonů nebo jako standardu, protože já jsem takový typ, že chci vyhrávat a takže jako ne, když to řeknu špatně, tak jako by nechtěl bych hrát nikde vlastně na spodku tabulky, takže určitě mě vlastně oslovila ta vize, že ty Budějovice bych se chtěli zlepšit a, a, že ten tým hodně posílí. Vlastně, když jsme se spolu bavili, tak jsem věděl zhruba o těch posílách, co by tam měli přijít a takže se mi ta koncepce se mi zamlouvala a i na základě toho jsem se tak rozhodl. Milane, Richard to tady říkal v úvodu, ty jsi byl 9 let v Třinci, máš nejvíc odehraných zápasů mezi obránci v organizaci Třince v historii. Byl během těch devíti let někdy blízko tvůj odchod někam jinam? Ale asi ne, jako že více všechny smlouvy se prodlužovaly, myslím, že po třech letech. Jedna, myslím, že, byla, že se prodlužovala jenom o rok, jinak to vždycky byly dlouhodobé smlouvy a, a, nám se tam líbilo a tím, že, že vlastně jsme tam byli nějakým stylem zabydlený a ta organizace fungovala, bylo tak, tak, jako rodině nastavený a byly úspěchy, tak, jako nebyl důvod tu organizaci měnit. Ani třeba zahraničí si neřešil? Ale nikdy nepřišla taková nabídka, co by si řekl, jako wow, má to, má to, cenu nebo to. Že my jsme, já jsem měl v Třinci jako dobrý podmínky a, a jak jsem říkal... Asi si nasypáno, ten... dobrý, ten... dobře, pro <laughs> To, nevím, <laughs> se, nevím <laughs> co to znamená nasipánu, ale, ale jako podmínky, podmínky byly dobrý a plus se mi tam dařilo a organizace fungovala a byly úspěchy, tak, tak jsem, tak jsem nechtěl měnit. No, ono je taková jako doba, tím, že dneska víceméně padlo KHL, tak, no, padla KHL, tak ono vlastně jako jinde v Evropě už ty podmínky s těma top klubama českýma jsou srovnatelné, jakože to už není úplně, že půjdeš do Finska a Švédska a vyděláš si prostě dvakrát tolik, že jo? No přesně jak říkáš, jako já jsem to nechtěl úplně takhle, takhle říct, ale prostě, uh, abych si nějak finančně polepšil, tak, uh, anebo to dávalo smysl, tak, uh, tak v tu dobu bylo, já nevím, Rusko, do Švýcarska, tam je těžký se dostat, že jo, tam musíš mi něco, Něco za sebou, eventuálně být v cizině, aby si, tě tam, aby si tě tam vzali, jako se se tam těžko jako těžko dostaneš, to by si musel vyhrát bodování nebo něco, aby si, aby si hmm. zaujal a to Rusko, jako někdy jsem úplně, co jsem tam jako slyšel, co se tam děje, jak tam ten život funguje, tak jsem si říkal, že to jako asi úplně není pro mě, jo? A teď, když vidím, by co se tam jako stalo, tak zpětně jako toho vůbec nelitu, že jsem zůstal v Třinci a, a jsem za to rád. No, ne, já jsem tak jako by, za první teda, když jsem dělal tu přípravu na dnešní rozhovor, tak a, jsem si uvědomil, že tě je jenom 30 let, no tím, jak to hraješ v podstatě od svých jako 19, 20, to extra ligu, že? tak to je strašná doba, takže dobře pro tebe samozřejmě ještě, toho máš hodně, hodně v sobě. A tak jsem přemýšlel o ty tvojí jako roli vlastně v Třinci a já jsem měl pocit, že s tebou, snad to nevezme špatně, jo? že si tam s tebou tak jako posouvali, jak se to zrovna jako hodilo, v čem samozřejmě taky obrovská hodnota, jo, že prostě chvilku si dá přesilovky, uh, potom přišel nějaký jako obránce s větším jménem, tebe zase jako malinko odsunuli na druhou kolej, pak ten odešel nebo se nezranil, tebe zase tam posunuli. A že ona v tom, když nad je taky hodnota, ale zároveň mě zajímá, jestli třeba vůči tobě to bylo nějak komunikovaný, nebo jestli třeba je to něco, s čím si během těch devíti let třeba bojoval. Tak je přesně jak říkáš, jo. já jsem byl back do každé pozice. Jo. V jednu chvíli jsem byl první přesilovkový back, hrál jsem všechno, pak jsem přesilovky nehrál, pak jsem zase byl back, že jsem chodil první back na oslabení, jo, že jsem já nevím, blokoval střele, taky to. tady v tom jakoby, mě udělali takového komplexního backa. Samozřejmě já jsem byl spíš většinou spíš do toho útoku, ale samozřejmě jako povinnost Beka v dnešní době je prostě hlavně dobře bránit a že dopředu to na standard, co, co, se cení. A přesně říkáš, no, prostě třeba jsem hrál na první přesovku, prostě přišel, já nevím, třeba Kuba Jeřábek a, a prostě jsem byl trošku upozaděný, ale jako chápu to, prostě přišel i třeba nový trenér, jo, takže prostě jsem tu přesovku přestal hrát, jako samozřejmě tě to vnitřně štve, nebo si říkáš, jako, ale loni to fungovalo, prostě ta přesovka, dařilo se nám, měli jsme prostě kolem 30%, jako proč to změnit, ale prostě tak to bylo a a já jsem věděl, že jako nebudu nějak dělat rozbroje vůči tomu týmu, že by to jako prostě nebylo fér vůči těm klukům a že prostě jsem to jako vzal a, a, a bojoval jsem jako sám se sebou s tím a neventiloval jsem nějaké jako naštvání nebo něco, to, to určitě ne. A přispělo třeba i tenhle ten fakt, že já jsem procházel tvoje časy na přesilovce od roku 2018 a opravdu jako ta poslední sezóna, tam ti to kleslo, máš v základní části průměr 40 vteřin na zápas kdy ty sezóny předtím si nekles po dvě minuty, některý jsem měl dokonce i přes tři minuty na zápas, že třeba přispělo i tohleto trochu v tom rozhodování vlastně zkusit nějaký nový prostředí? Přiznám se, že ano. Jako, a i to hrálo jako za mě velkou roli, protože uh, já, jsem ty, já jsem ty beka nebo ty člověka, že prostě chci hrát ty, ty, prostě ty zlomové chvíle v tom zápase, chci se jakoby na tom jakoby hodně podílet a a přesně jak říkáš, teď by prostě ta role klesla, tak i na základě toho jsem se prostě rozhodl pro změnu. A mi to prostě dávalo smysl, a abych prostě nebyl třeba naštvaný a aby jsem se tím hokejem prostě bavil a a proto, proto vlastně jsem se rozhodl tej těch věcí. S tím souvisí, vlastně to, trochu to, narážím na tu, co jsi říkal, že jsi byl záplata. To si nebyl, protože my jsme na tebe dostali takový jako nepřímý typ od Dity Ondrejkový uh, tiskový mluvčí, nebo jaká je přesně její funkce. Jo, jo, v třinci, mluvčí. Uh, Kdy vlastně ona říkala, si, tenkrát na útušku nám říkala, vemte si Milana Doudaru, ten strašně dobře mluví. Uh, uh, <laughs> No, ne, ale to je, je to, je, to, pravda a že vlastně v tom musu toho třince si byl tak jako v zákrytu, že jim přijde, že na, ten, na ty rozhovory vždycky byla jako první volba, byly první volba jiní hráči a na tebe se to tolik jako nedostávalo. Jo, přesně říkáš, já nevím, když tli, nebudu jmenovat, jo, a když třeba někteří kluci, tak ona se úplně děsila, co oni tam řeknou do toho éteru, že jako víš sám, že v dnešní době, když řekne něco špatného, tak se toho hned všichni chytnou a, a, a jede to a je to, takže u některých hráčů ona vždycky měla obavy a, a jak říkáš, mě vždycky říkala, ty jo, ty dobře mluvíš a, a když byl třeba náhodou nějaký ten rozhovor, že si mě někdo vyžádal nebo ona mě někomu doporučila, tak vždycky byla v klidu a říkala mi, ale to by ani nemusím kontrolovat, ty jako já vím, že neřekneš nějakou pitomost. Hmm. No a jak říkáš, prostě ten tým, že jo, byly tam jako jmenovitě hvězdy a, a prostě vždycky si vezmeš, já nevím, Růžu, Andyho, Kebu nebo Marina, vždycky jako si vezmeš tady ty hráče na rozhovor, než třeba mě. Já jsem dneska ráno chyt trochu paniku, že jsme dítě nenapsali. A pak jsem si že už si o no, ale v Budějovicích. <laughs> no, a, tam, a tam je kohy, ten je v pohodě úplně. <laughs> no, my to máme takový napjatý s tím střincem trochu od určitých. Od no, určitý já, já si vím kvůli čemu. Ale... <laughs> za sebe. Jako. Jo, Richard ne, Richard je, tam, Richard, je v, Richard je, v pohodě. Já jsem v pohodě, já jsem sešel velká <laughs> no a mimo, chceš teda, jakoby těší se, nebo vyhlížíš to, že třeba v těch Budějovicích budeš víc ten, na kterým leží víc odpovědnosti, že to bude na první pohled vidět? Uh, určitě to vyhlížím a jsem se vlastně o tom bavil, jak se starýma klukama, tak, uh, tak s trenérem a přesně do této pozice, nebo do této tý, role mě vlastně chtějí, abych, abych předával ty zkušenosti, mluvil v kabině a mám už něco za sebou, tak se snažit těm mladším klukům pomoct, a aby prostě ta kabina fungovala, což je v dnešní době hodně důležitý. Ty jsi před chvílí řekl, že jsi spíš jako byl vždycky dopředu. Já vlastně tady mám otázku připravenou pro tebe. Uh, předtím jsem koukal ty jako kanadský body nazbíran v těch sezónách, tak v sezóně 21-22, kdy jsi měl, máš nejvíc bodů za základní části 23, 20, kdy jsi byl v, mezi 20 nejproduktivnějšíma obráncem a extra ligy. Tak uh, předpokládám, že za tu dobu v Třinici si se vyvinul z čistě ofenzivního na, na, komplexního obránce. Jo, je to tak. Vlastně dá se říct, že umím zahrát jakoukoliv roli. Jak, jsem, jak už jsem říkal, o přesilovku i oslabení. Prostě nedělá mi to problém, za což, za což, jsem rád, že kolikrát prostě takový ty hodně ofenzivní ladění becí pak mají třeba i problémy dozadu, což si myslím, že úplně jako není můj případ, takže za to jsem rád, že, že jsem ten komplexní bek a jak říkáš, ty body, že to je taky hodně závislý na té přeslovce, jo, protože jak si říkal, ty 23 bodů, to si myslím, že to byla ta sezóna, kdy jsem právě byl na té první přeselovkové no. s a s klukama a to prostě ty vody tam pak jakoby, skáčou rychleji, jo, samozřejmě. Po to kdo byl největší kaskadér z obránců, ho tam zažil kolem sebe v Třinci? Ale to nevím, jako samozřejmě, jako, někteří byli jako volno ale <laughs> jako, že bych jako jmenoval úplně nějaký, který to se tam jako, nějak brutálně vymykal nebo nějak jako ulítával, to asi, to asi ne. A teď nám ještě nech trochu nahlídnout do zákulisí, jaký je Martin Ružička, protože já ho vždycky vidím v těch rozhovorech, kdy on nasadí ten nejhodnější tón, toho nejhodnějšího kluka na světě. A pak samozřejmě ty příběhy, že v šatně on je opravdu jako náročný na ty svoje no, Jo, jasně, tak že on navenek jako působí dobře v těch rozhovorech, ale jinak to je rapl, A tak to <laughs> i vidíš, já nevím, když prostě komentuješ ten zápas nebo to sleduješ, a, tak vidíš ty různé grimasy a gesta a eventuálně i na střílec, jak to vypadá. Prostě on tím hokejem žije, samozřejmě dobrým a Prostě on chce vyhrávat a chce vždycky v tu danou dobu udělat to nejlepší rozhodnutí. A, a když se to třeba může udělat líp nebo jinak, tak a, tak nad tím přemýšlí a dá to tomu okolí vědět. A třeba vy dva, tak jste, jste tam spolu byli celých 9 let, mám pocit, ne? Ale on, on tam v začátku nebyl. Podle mě on byl v Rusku jo. a pak se vrátil. Ok, Takže se spolu strávili velký čas z kariéry. A měli jste nějaký konflikty třeba spolu? Jo, párkrát, jo. Jako, já teda jako vůbec nejsem konfliktní, abych jako pravdu, že já jsem takový prostě, že u mě nevíš, jo, ale když teda něco jako přeteče nebo nějaká mez přeteče, to tak, jako, taky umím vybouchnout, jo, že třeba nastala prostě jedna situace, jako nevím, jestli to to můžu říct, to není nic že prostě jsme na nějaký zápas, prostě se nám nedařilo a prostě tam byla za mě prostě úplně zbytečná křivda uči mladým beku, my se tam do nich jako opřel, tak jsem na to trošku reagoval, poštěkali jsme se tam samozřejmě, ale ale vlastně, pak jsme si to nějak vyříkali v kabině a úplně v pohodě to bylo, protože k tomu prostě patří. Tohle Já jsem se právě bavil s jedním, jako nebudu taky jmenovat, bývalým hráčů Třince a on říkal, že opravdu jakoby tam uh, je zavedený uh, pod tlakem, uh, nebo že je tam takový návyk, že opravdu na těch trénincích se maká na 100% až občas se to jako vyhrotí, že jsou tam nějaký šťouchanice a že, že poměrně jako často v porovnání jako s jinýma mužstvama jsou tam takový jako lehký konflikty na těch trénincích. Souhlas, tak tím, že já jsem tam jako takhle dlouho, tak já úplně nemůžu jako hodnotit, jakoby, jak, se, jak, to vypadá v jiných mužstvech. Jako te tehdy nakladně to už je strašná doba, jsem byl mladý, to jsem to asi tak nevnímal, ale přesně jak říkáš, jo, tam prostě kolikrát to vznikne takový konflikt, že že se říkám, jako, ty, co se tady děje, kurva. Ale, ale, jako, to, tomu asi to prostě tomu patří. Jako prostě, když chceš být úspěšný a chceš vyhrávat, tak prostě chceš vyhrávat na, na těch tréninkách. Jo? A prostě ty, ty pravidla nebo, nebo, to prostě to prostě na těch tréninkách se prostě nastavilo tak, že se vždycky jako makalo na 100%. A když se prostě hrálo mezi sebou, tak to vždycky, já nevím, kdyby si hrál nebo 5 korun, tak ty fráři byli schopni se tam prostě pozabíjet, jo? protože prostě chtěli ukázat tomu druhému, já jsem jako v lepší. Jo? Mm. Takže jako kolikrát jsem jako myslel, že se tady opere, ale jako vždycky to bylo jako nějakým jako v rámci to, v rámci, v rámci fair, fair, play a tohle to nás hlavně si myslím mi posouvalo dopředu, že pak v těch zápasech prostě jsme na to byli zvyklí a, a prostě jsme to chtěli víc než ty ostatní Jasně. Tak ono vlastně, když ví, že Martinu Ružička je normálně v civilu úplně, úplně, v pohodě kluk a pak jenom ví, že to chce na ledě, tak tyhle z ty hráči jsou vlastně hrozně cený. Ne? Přesně jak ty říkáš, že na tréninku to třeba překousneš, když k něčemu dojde, ale vlastně on vás pak táhne dál a on vás motivuje a on z vás dostane maximum. Takže vlastně ve výsledku proč ne, že jo? Že takovýhle pacienty vlastně extra lega potřebuje, dá se no, říct. No jasně a hlavně nesmíš být, uražený, když prostě ti někdo, ať už trenér, nebo třeba ružička prostě seřve, nebo ti něco vytkne, tak Eko, jako si to nějak dotknout, prostě vždycky to je v rámci toho, že prostě ty, ať už růža nebo ten prostě v ten daný moment to nejlepší pro to mužstvo a, a myslí to s tebou dobře a vždycky si z toho musíš nějak vzít to, to dobrý a ponaučit se z toho. Hmm. Ale, ale Guli nám to přece povídal taky, ne, že vždycky, když se potkal se Zaťou, tak se během zápasu zhádali, možná se tam i osekávali a pak po zápase šli spolu na pivo. Ne, počkej, ty, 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 budeš vlastně jako té pro mě typově podle mě růža. Jako slyšel jsem to, a uh, jsem zvědavý na to srovnání, protože se to vlastně budu moc porovnat. Protože Guly taky má takový občas výlevy, když jsem třeba viděl, že mu někdo špatně nahrál, tak to prostě bylo vidět. <laughs> když <mám> prč, <laughs> že, se mu to úplně nelíbilo, jako že to dal, že to najevo, tak jako uh, jsem zvědavý na to, no, jako, ale jak jsem říkal, prostě vlastně ty nejlepší hráče nebo ty rozdíloví prostě vždycky v ten daný moment dá góla a když mu prostě špatně nahraješ, tak se mu ani nedivím, jo, že, ne. že, se prostě začne, začne, nadávat, protože ví, že to třeba byla velká příležitost. Jasný. Ty jsi teď vlastně jenom růžu vyměnil za Guliho. Jo, jo, ale to vlastně <laughs> taky to je pravák, takže jako se asi pro mě moc toho nezmění. <laughs> Potřeba jsi, jsi se s ním nakladně nebo ne? To byl mladý, víš? ale já jsem se zrovna jsem se s ním teď bavil minulý týden o tom, já jsem byl ještě mladý, že jsem se s ním nepotkal, ale, ale my jsme měli státu a vlastně jsme chodili na každý zápasy a právě jsem ho, tam, jsem ho tam, viděl, jakože byla klidně, a tak jsem se ho ptal, ale co jsi tam tady vůbec dělal? A on říkal, že ho tam, že ho tam na hostování, jo? Jo. Myslím, jo. že z Budějově zrovna říkal, Zbudevěc že že je na hostování. Ale no. no. jak si vrátím se zpátky k těm tvým ofenzivním vlastnostem. Pár let zpátky, když tak mě doplň, se stalo, že v playoff Vlado Dravecký no má nastoupil v pozici útočníka. A mám takový pocit. Obránce. Uh, jo, v pozici obránce. No, to bylo takový... Já jsem to pochopil, tak jsem myslel. No, hej. jasný. A, i podle mě v tom zápase snad dal gól, ne, nebo dokonce dva. Je to bylo? Tak jak? On jakoby... dal dva podle mě v tom sedmém proti Jo, jo, souhlasím. Moc nějak utrcháme, my jsme Ani třeba vedli 3-0 po první třetině, nějak to úplně bylo, že v tom sedmém rozhodujícím. A nevím, jestli hrát Beka tenkrát? Já si myslím, že ne. Je hra útočníka. Protože já jo. si pamatuju, že on tam ujížděl po pravém křídle a vlastně dával ze strany, tak si říkám, že kdyby byl back, tak by se asi takhle nedostal. No, to, to, ale... to, už byl asi jiný zápas, ale podle mě byl konkrétní příklad zápas, kde on fakt jako jo, já v obraně, protože tenkrát tomatu. jste byli nějak jako dobitý, měli jste málo hráčů snad. Ale ono je to asi úplně něco jiného, když jako útočník jde do pozice beka, nebo ty, kdyby směl jít jako ofenzivně laděný back dopředu, to podle mě se asi nedá srovnat. I když ale bylo to takhle v Českých Budějovicích, ne podle mě Ondráček a uh, Slováček. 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 Jo, Slováček. já si pamatuju, že no. hráli to. Ať zase jsem se tady tyko bavili se Štycháčkem, že v loni jak hráli v Budějovicích, tak teda v Budějovicích, jak hráli vlastně v Budějovice v Třinci, tak, tak ho trenér poslal do útoku a že mu říká, ty třeba tam mám dělat, já vůbec nevím, co mám dělat, a on mu říká, čipni si to a jeď. <laughs> <laughs> to je takový štipný, jako... do, Dokázal by si to představit, jako hrát třeba jeden zápas v útoku? Jako, jak přesně říkám, asi jako pro toho beka to je jednodušší, jo. Samozřejmě asi úplně nemáš zajetý ty kole, jako kde se máš úplně přesně pohybovat, ale pro toho od ty obrany to je jako daleko těžší, jo, protože prostě uh, brusy pozadu, jo, prostě otáčet, se, otáčet se, rychle a prostě vnímat ten prostor, to je prostě těž, těž, těžší, daleko těžší, takže tím, že to, ten dravec nějakým způsobem zvládnul jako takový jako obrovský kredit pro něj, protože to fakt jako není jednoduchý. A počkej, a řekni, řekni situaci, když ty si obránce ve středně pásu, na tebe hráč no. a nahodí si to na ten zadní mantinel no. a ty se musíš otočit no. No. A, a jdeš pro ten puk, jak dneska, jak, jak k situacím přistupuješ? Snažíš, snažíš se třeba vybruslit nebo navázat kontakt, dát mu ten reverse hit třeba? Hele, já, jak říkáš, jako já si během té jízdy si prostě vyhodnotím tu situaci, jo? Jakoby, jak je daleko za mnou, i se kolikrát rozhodu, kdo to je, jo? protože víš, že prostě někteří, někteří typy tam jedou, vůbec se nezajímá puk a jenom tě tam prostě jako rozmáznout. Jo? A taky záleží, jak se ti ten puk odrazí od toho mantinelu, když ti tam prostě zůstane ležet, tak to neuděláš nic. Jo? Hmm. Takže prostě, nevím, když puk tam leží na, na, prknech a prostě vidím, že na mě rozjetý fraje přes celé hřiště, tak prostě se ho, prostě se ho prostě na zádech a, a, prostě tam dojedu současně a pak prostě to nějak zmrtvíme a počkám na pomoc a nebo takhle to řešíme, protože když tam přijdeš první, tak a on je na tebe rozvěděl, ty přece, že tak jako za mě prostě je lepší prostě to udělat takhle, než prostě riskovat nějaký zbytečný zranění nebo to. Jsem se třeba s Vencou Varadou dostal jednou do konfliktu, že, že jsem na ten puk nechtěl i první, ne? A já, já přesně jsem tam viděl, že tam byl nějaký, nějaký frajer. Něj, no, prostě já nevím, Adama Musila, že jo, který ho nezajímá puka, ještě si kolikrát vyskočí, a to prostě není prdel. A tak prostě jsem se radši přibrzdil, nebo jsem ho tam nechal jít dřív, aby se prostě nějak to zmrtvil, no a pak mi třeba bylo vyčteno, jakoby, že jsem tam na ten puk nešel dřív, ale jako za mě to, jako tady tohle to jako přežiješ, tady to, jako, pokud ti to někdo vyčte, to přežiješ, že je lepší prostě kolikrát se rozhodnout tak jakoby, jakoby, bezpečněji, jako za mě. No, no Miláne, vy jste podle mě třinec jako první se začali hrát tenkrát zdvojování v obraném pásmu, Vzpomeneš si na to, ale to bylo za Jirky kalus. Jo, já si to pamatuju. Vlastně to bylo za Kali, že se tomu říká ten shrink moderně a a to jako, tehdy nám to jako strašně fungovalo, strašně nám to pomáhalo. My jsme, jak říkám, jsme byli jedni, jedni z prvních a, a jako fakt nám to fungovalo a byli jsme jakoby na sebe i to zvyklí, že prostě každý věděl, jakoby, kde, se, kde se pohybovat. A já si pamatuju, že tehdy jsme hráli Ligu mistrů, myslím, v Bernu. Jen doma jsme třeba porazili 7-0, pak jsme hráli tam a oni byli úplně jakoby, z toho systému unešený a úplně říkali, ty brdo, jako, tjo, to hrajete tak jako super, ty to bychom taky tak chtěli hrát. Tak si hmm. úplně jako pamatuju, že, že i takhle na té zemi mistrů nás ocenili, že to funguje. No, proti tomu se nedalo hrát, to byl totální šok, že jo. A já jsem to tady, tady v podcastu říkal několikrát, to byl můj konec. Hmm. Protože já byl zvyklý vozit jeden na jednoho toho beka na zádech no. po tom pásmu a najednou jsem měl beka na zádech a přijel druhý taky mi nadzor hokejku jo, že jo? Jo. a vodil s tím pukem. No, no jako já to, já to mám jako radši ten širink, jo, protože když hraješ jako jeden na jednoho, tak jako za mě to je jako Prostě víš co, že jakoby vznikne jakoby daleko víc chyb, že? protože když hmm. jeden na jedno, tak vždycky se ti někdo utrhne a když se ti někdo utrhne, že? tak pak poblíž není jakoby někdo, který by to v zachránil, protože jsou všichni jakoby rozježděni s těma svýma frérama. Přitom, když ten sharing, tak vždycky se něco posede, tak tam máš ještě prostě v záloze nějakého fréra, který ten daný hráč musí překonat. Takže jako za mě určitě jako radši hrajou ten sharing Můžeš tam trochu popsat pro posluchače, oni kteří třeba nebudou přesně vědět, co to, co to znamená? No vlastně, že, že se zdvoje, že prostě já nevím, boj v rohu, tak ten jeden hráč prostě toho, to útočícího hráče přimáčkne, nebo prostě se snaží, aby, aby nehrál puk a vlastně přijde druhé a ten puk si je vezme. A že vlastně většinou těch pět hráčů hraje po spolu, takže když vznikne nějaký prostě problém, tak jak jsou ty hráči u sebe, tak když prostě ten útočící toho hráče jednou překoná, tak furt tam jsou jakoby další, takže jako ta šance, že, že, jako se ten soupeř dostane do šance je menší. Samozřejmě pak vznikají okýnka, že třeba beci jsou jakoby víc volnější, jo, ale, ale tak to má při každém, každý systém má svůj plus a minusy. Takže, tam, takže v tam v podstatě jakoby nezastavu, jako bránící hráč musí zastavit, samozřejmě neděláš obolky jenom, že jo, ale, asi pořád jako v pohybu připravený okamžitě vystartovat. A ten první hráč, ten nehraje vůbec puk, ten jenom prostě eliminuje toho hráče, aby ten, ten nehrál přesně zpukal. tak, tak by to mělo být. Ale že jo, kolikrát se to taky nedá, jo, musíš, musíš být někde, musí být někde u mantinelu a musí být jako pokupě ty hráče, jo, aby prostě ten manevrovací prostor toho útočícího hráče byl co nejmenší, že jo? když pak má velký manevrovací prostor, tak tak ho prostě ne, ten puk jakoby ne, nezmrtvíš, nebo ho prostě nepřelepíš na tématy, na protože mm. to je těžký, že jo? Chápu. Pokud vás rozhovor s Milanem baví, tak ještě více jak půl hodiny najdete v naší bonusové sekci na herohero.co lomeno bomby kde se s Milanem bavíme třeba o tom, jak zvládne cestování bez osobního kuchaře. E, popsal nám cestu třineckých ocelářů v letošním playoff. Popsal taky, jak se mu hrálo v střinci pod Vencou Varadou. A proč v juniorském věku musel málem skončit s hokem. Byla by to velká škoda, což jsme se dozvěděli i dnes a přesvědčovali jsme se o tom několik let zpátky. Takže tohle Milan Doudera bonusový do části.